domeček ani Geislerové se rýsuje. Slavná herečka už se těší na stěhování. Koho si tam krom ratolestí vezme? Jeden rozdává polibky, druhý rány. Herci Carda a Županič se často a rádi líbají. Zamilovaný Richard Krajčo vyvedl partnerku a potomky. Jako spokojený taťka si odpoledne pořádně užíval. Zahodila cigarety a vyměnila kamarádky. Jitka Astorová se chce dožít stovky. I dnes se společně podíváme do světa slavných tváří. Připraven je váš oblíbený pořad Paparazzi. Jsem Lucie Šprinclová a přeji vám dobrý večer. Paparazzi časopisu Exkluziv našli dům, do kterého se bude stěhovat herečka Anja Geislerová. Otázkou je, s kým tam bude bydlet. S manželem, údajným milencem nebo sama? Anja Geislerová má 3 děti, 3 domovy a podle dostupných informací 2 muže. Ještě donedávna žila v malém domečku s malým a šikovným stále manželem Zdeňkem Janáčkem. Nyní žije v bytečku, na Újezdě v Hnízdečku, sama samička. Proslýchá se ale, že velký a ještě šikovnější asi milenec Martin Šenar jí pořídil větší domeček nebo spíš zámeček na kraji Prahy. A nebo že by herečka byla úplně nejšikovnější ze všech a pořídila si ho sama? Každopádně čerstvě zrekonstruované sídlo je připraveno k nastěhování a nás teď zajímá... Boudo Budko, kdo v tobě přebývá? Už je to neuvěřitelných 65 let, co si Miloš Nesvadba zahrál prince v Pyšné princezně. Dnes je mu 91 a energie má na rozdávání. Zaplať pámbu, moje zdraví je velice dobré. U doktora jsem nebyl asi 50 let. Mým doktorem jsou Olšany, kam chodím zapálit svíčku rodičům a všechno jim vždycky řeknu. Prozrazuje svůj svérázný recept na dlouhověkost, jen aby teď nebyl na Olšanech nával. Herec Josef Carda se narodil ve znamení Kozoroha. Narozeniny měl 18. ledna, ale dosud je neoslavil. Proč? Zjišťovala reportérka Clarisa Pivodová. Řekl jsem, že jsem se mohl mýlit. Nechte to na mě, pane premiére. Pocit zodpovědnosti a diář zaplněný večerními představeními. To jsou důvody, proč se narozeniny Josefa Cardy dodnes nezapily. Volal jsem všechny známí a řekl jsem jim, že se to bude slavit v únoru, protože tam mám nějakou sobotu a neděli volnou, takže abychom to mohli protáhnout. Jak to bude vypadat, tak pak taková oslava? Tak já už tomu moc nedám. Jako pokud vím, že druhý den nehraju, tak to si samozřejmě dám. Dám si klasické api, whisky, takže si myslím, že si dám notně whisky. Vím, že nic nemám, takže to je fakt v pohodě. Máte nějaký dárek, který byste chtěl dostat od rodiny, od přátel, od kohokoliv? Já si myslím, že jejich přítomnost, protože my se fakt tak často nevidíme s těma lidma, který zvu, takže budu rád, když přijdou a pokecáme. Nějaká oslava třeba doma s manželkou, se synem, bude něco vyloženě jako rodinného? Rodinného nebude nic, rodina se zapojí během této oslavy se všema známýma. Přesto si ale hercův syn Adam neodpustil příležitost popřát tatínkovi s předstihem. Já jsem dostal od syna, to mě udělal velkou radost, já mám strašně rád whisky, jak už jsem říkal, a on mi dal tentokrát whisky, která vlastně zrála v sudech po sherry. Na tu se strašně moc těším a tu právě otevřu v tom únoru. Do té doby se ale Josef Carda bude po večerech věnovat divadelním povinnostem. Já jsem to udělal kvůli vám. Kvůli mně? Si vás zachráním před sebou samý. Zatímco ale vládní tajemník Humphrey si neustále zachovává dekorum a nadhled, Josef Carda řešívá perné chvilky docela jinak. Hlavně ty v autě, třeba i cestou domů z divadla. Často to pak odnese i hercova žena. Říkám, ano, byl jsem teď na představení, který bylo ty kokote, a už to jede. Za jak rychle se sklidíte, jakože někdo vám skříží cestu, vy si ulevíte a je to pryč, nebo se to s váma táhne celou cestu, až než dojedete? Ano, já si ulevím, je to pryč, ale manželka, která vedle mě sedí, tak neslyší na levý ucho a má z toho nervy akorát. Líbat se s půvabnou kolegyní, to bývá bonus v herecké profesi. Jenže Josef Carda se v představení Jistě, pane premiére, líbá s kolegou. A ten mezi námi nejde pro ránu daleko. Ty stará vojno! Ta
Takovouhle vášeň si Ladislav Županič a Josef Carda projevují v představení Jistě pane premiére divadla Bez zábradlí. Ovšem tady je krutá pravda. Řekněte divákům televize Barrandov, jak líbá Josef Carda. To strašně. Pepa líbá strašně. Ten hrozný. Já si ho takhle vezmu za hlavu a Pepa neudělal. Je to takový tvrdý, co si budeme povídat, no. Jako kdybychom měli o falešný zuby, jak si asi vyrazíme. Tak si třeba tohleto zkouší, protože představuji si, že s nějakou hereckou partnerkou, atraktivní ženou, to je asi poměrně příjemnější. No, to by bylo podstatně příjemnější, ale já mám Pepu rád a známe se už strašně dlouho, takže to bereme spíš jako takovou legraci. A já jsem s tím, když jsme to zkoušeli, tak jsem s tím za ním přišel a říkal jsem, Pepo, nevadilo by ti, kdybych tě políbil? A Pepa řekla hrdině, ne, ale vždycky já to. Musím jako prozradit jednu věc, že vy hrozně prý jako špulíte pusu na něj, že on vám jako chytne tu hlavu a vy už na něj jako špulíte pusu. Tak to jsem si nikdy neuvědomil, ale já si na to příště dám pozor. Ne, budu tvrdý, normálně nebudu špulit. Ale to je asi instinkt, no ale nemyslím, teď konkrétně nemyslím na chlapa, to si každej. Nejsem na tohleto pohlaví, to ne vůbec. Jsou ale situace, kdy Ladislav Županič místo polibků rozdává rány. Nebo aspoň rozdával. Jednou z nich byla ta, když ho v mládí někdo oslovil s komoleninou jeho příjmení a řekl mu Župane. A já jsem je varoval. A mně se to strašně nelíbilo. A pak, když na to nedali, tak jsem začal chodit, já jsem z Prostějova, tak tam bylo výborné mužstvo, v řecko-řický zápase a posléze boxu. A když mi někdo to řekl, tak jsem mu jednu vrazil a od té doby to přestalo. Když Ladislava Županiče někde potkáte, raději to neskoušejte. I když dnes už to herec bere s rezervou. Dokonce jako moje nejbližší mi občas řekne Župane, takže už mi to vůbec nevadí. Není to tak dávno, co Jan Antonín Duchoslav dostal od své přítelkyně kopačky. Aniž by v nich stačil vyběhnout, přítelkyně Šárka je zpátky ve hře. Ukázali se spolu na křtu knižního triptychu básníka Miloše Mareše v Peci pod Sněžkou. Jarmila Šuláková předala své hudební žezlo dceři Zuzaně, která jakoby jí z oka vypadla. Legendární zpěvačce je dnes 87 a její dcera nejenže jí ve zpívání zastoupí, ale vzorně se o maminku stará. Jitka Asterová má dlouhověkost v genech. Její tatínek se dožil 101 let a maminka 88. A protože Jitka na sebe hodně dbá, už 5 let cvičí jogu a teď sekla i s kouřením. Můžeme se těšit, že budeme mít nejvíc sexy seniorku pod sluncem. Štěpánka Duchková potvrdila status elegantní dámy. Na sportovní akci dorazila trochu nevhodně, v šatičkách, které by lépe ladily s hladkými kozačkami. Své dva malé bodyguardy, Adama a Honzíka, maminka sladila do stejného oblečení. Jinak si na to ale nepotrpí a to je velké plus. Hanka Kynychová v sobě milovnici pohybu nezapře. Z praktických důvodů se oblékla do černé barvy, kterou podle svých slov nemá ani moc ráda. Zachránila to barevnou šálou v lila odstínech, které brunetkám sedí. Trochu postrádáme doplňky ve formě šperků, ale na tom slíbila zapracovat. Jako modelka Lucia Smatanová. Duo tričko a džíny jsou pro ně uniformou. Absenci šperků vyřešila aspoň čepicí. Nic víc vlastně ani nepotřebuje, protože nejvýraznějším doplňkem je vesta její mládí samo. Boty vypadají teple, ale trochu lacině. Tak příště lépe. Jablko nepadlo daleko od stromu. Michal Kavalčík se synem Alexem skvěle ladí. Oba oblékli osvědčené džíny a vsadili na modrou barvu. Taťka ležérně zazářil v košili, pod kterou ale oblékl trochu zbytečně tričko. Když už, tak by nemělo být vidět. Co si pořizují domů slavní a jak si zařizují hnízdečka? Moderátor a zpěvák Aleš Lehký miluje minimalismus a bílou barvu. I když to spíš jeho žena, která dům zařizovala. Schválně, čekáte na bílých stěnách zlaté desky kapely Lunetic? Omyl! Vydat se za Alešem Lehkým domů znamenalo absolvovat z pražského Barrandova více než 100-kilometrovou cestu na sever Čech. Moderátor a zpěvák nechce obydlení v hlavním městě ani slyšet.
i když tu pracuje. My jsme z malého města, oba dva jsme zvyklí tady na přátele, na rodinu a chtěli jsme být tady. A tak se i stalo. Nedaleko Teplic si postavil dvoupatrový dům. O nábytek i vybavení se postrala Alešova manželka Jana. Je tady něco vyloženě jako tvýho, co třeba ty si spřál? Kávovár. A televize. Jsi technický typ, jsi ten, který si potrpí na to, aby měla nějakou takovou úhlopříčku a takový rozlišení. Člověk hledá poměr cena výkon, aby to bylo co nejlepší nabušený, takže to mě baví. Odpoledne se ale televize vypíná a jde se na domácí úkoly. Od září mají totiž v rodině lehkých školáka. Peta. Ty jsi teďka v první třídě, tak co máš nejradši? Matematiku. Co nějaký třeba druhý dítě plánujete? Nevím, jestli to bylo slyšet, že žena řekla ne. My se nemůžeme nějak shodnout. Jednou chce jeden, druhý zase pak nechce. Zatím jedináček, 6letý Adam, má už jasno, že chce být jako táta moderátorem. Že myslíš, že to je dobrý? Proč bys chtěla dělat moderátora? Protože je v telce. Ty chtěla být v telce? Jo. Hra, ale teďka seš v telce, tak třeba když se podíváš tady do kamery a zamáváš, tak můžeš říct ahoj a dobrý den. Ahoj a dobrý den. Zná třeba Áďa takovou tu tvoji historii, tou profesní předtím, než jsi se stal moderátorem, ví, že táta zpívala, fungoval v nějaký hudební skupině? Jo, ví, občas byl na koncertě, na našem teďka, co jezdíme koncerty, ale úplně se to nějak nespojuje, nezažil to šílenství. Jak to, že se ale stopy po lunetickém šílenství nenacházejí nikde v domě? U maminky na půdě mám spoustu zlatých desek a platinových desek a různých časopisů schovaných. A už jsem mi něco přenesl sem do domečku zahradního a žena furt chce, abych zlatý desky dal na chodbu. A ještě jsem se k tomu jaksi nedostal, už jsem si koupil vrtačku kvůli tomu. Faninky a fanoušci, nemusíte se bát. Na období lunetiku Aleš nezanevřel. Pořád je to pro mě srdcovka. Akorát prostě jsem nikdy neměl ten pocit, že bych si to měl kolem sebe moc tak nějak jako připomínat, protože to furt je tady. Šťastnou rodinkou se chlubí Zuzana Norisová. Vyvrací ovšem spekulace, že by byla znovu těhotná. Plánujeme přírůstek, ale ne hned. Necháme tomu volný průběh, říká herečka a prozrazuje, že svatbu s přítelem chystají až v 60. No, kdo si počká, ten se dočká. Nebo taky ne. Zpěvák Richard Krajčo strávil pohodové odpoledne se svou přítelkyní, jejím bývalým partnerem a všemi společnými dětmi. Nikdo nikomu nenatloukl a všechno bylo zalité sluncem podle hesla Padouch nebo hrdina, my jsme jedna rodina. Spokojenou rodinku předvedla v Praze i hvězda filmu Piráti z Karibiku, Keira Knightley. Herečka u nás natáčí svůj nový film a paparazzi časopisu Exkluziv jí byli v patách, když se s manželem a dcerkou vyrazila na špacír po městě. V patách slavné hollywoodské hvězdy Keiry Knightley byl paparazzi časopisu Exkluziv. Já tě u nás vítám a rovnou se tě zeptám. Její dcera měla modrou kombinézu. Chci se zeptat, jestli myslíš, že to byl záměr. Těžko soudit, ale předpokládám, že jo, protože jako představa, že by klučičí barvu prostě dávala holce, no nevím, jako třeba je to její oblíbená barva, tak to třeba možná takhle bylo, ale spíš mě to vede k tomu, že jsou zvyklí na nějaký praktiky jako fotografů, no tak samozřejmě, když vidím, že někde vychází a někoho, na koho čekám prostě, tak předpokládám, že tam bude holčička prostě, no tak bude mít nějaký barvy. A když vidím chlapečka, no tak si řeknu, no tak to nejsou oni, že jo? Prostě. Vím, že herečka nebyla tolik ve střehu jako její manžel, který si tě prý dokonce i fotil. Co no, se stalo to, na tom Karlově mostě? On si fotil nejenom mě, jako jo. On si fotil každýho, u koho měl pocit, že si ho vyfotil. Tak já ti děkuju za rozhovor. Za málo. Pevné hýždě, ňadra dmoucí, Darinka je dechberoucí. Domorodci koukali, koho balí na Bali. Sbírkou Pokud se pochlubil Jakub Kohák, pirátem je na silnici, snad nejezdí po opici. Salma Hájek už se nemaluje, za to špičky nabaluje. Pizzu slupla kráska a teď knírem práská. Maroš Kramár se drží hesla hlavně klid a nohy v teple a proto vyrazil k protinožcům. Na Maroša spadla klec, uchvátil ho hlodavec.
Rozpláče se u dojemného filmu. Učí se, jak držet miminko, jak ho koupat a oblékat. Narodí se už 14. února. Nemluvím o nastávající mamince, ale o nastávajícím tatínkovi. Muzikálový herec Roman Tomeš doprovází manželku Míšu totiž i na předporodní kurzy. Pokud všechno půjde podle plánu, stane se Roman Tomeš 14. února poprvé otcem a nadšením jen září. Míša krásně roste, je zdravá, má krásný bříško, pořád to kope, je to živý. Jak miminko chovat a oblékat, jak se koupe a drží se mu hlavička. I to se chtěl muzikálový herec dozvědět na předporodních kurzech. Co vás naučili na těch kurzech? Pro kluka to musí být daleko víc jako informací na vstřebání? No, je to hodně informací a já jsem chtěl takové ty praktické věci, abych věděl, jak to dítě uchopit, aby mi nespadlo. Chtěl jsem vědět, jak třeba pomoct ženě během toho porodu. Dokonce mě naučil i nějaký chvaty nebo takový jako postoje, jak tu Míšu vezmu, abych jí pomohl od bolesti, když bude mít kontrakce. Nepříjemného zážitku u porodu se Roman na rozdíl od některých nastávajících tatínků nijak neobává. Tam chci strašně moc být, protože já bych řekl, že chlap, který vidí tu svoji ženu rodit, tak o to víc si ji potom váží. Protože je to neuvěřitelný vlastně jako zážitek. Než se ale na porodním sále ocitnou, mají před sebou mladí manželé finish Míši na těhotenství. Zatímco zvláštní chutě jsou doména Míši, na přecitlivělost a dojímání se trpí překvapivě Roman. Když s Míšou koukáme na televizi, tak brečím. Někdy se mi to stává poměrně často právě. Že víc než ona? Že ona teďka v tom 9. měsíci se nedojímá tolik jako vy, když nejste těhotný? Občas se mi právě směje, že jsem jakoby i víc vyhrocenější než ona. A jenže já mám někdy dojem, že vlastně jakoby ty její emoce sebe přebírám. Tak tohle mají tak trochu naopak, než je zvykem. Není to ale jediná věc. Dost možná zbude na Romana přebalování. Tady zase možná se trošku bojím toho, co Míša, protože tam má problém i občas zvednout ze země psí hovínko, když venčíme psy, to vždycky zvrací. Takže jsem na ní teda zvědavý, jak tady to bude ona zvládat. A aby přípravy na rodičovství neměly příliš poklidné, rozhodli se manželé ještě před příchodem prvorozeného syna přestěhovat. Ještě nebydlíme, protože tam nemáme hotové ještě nějaké věci, koupelny a tak, takže teďka spíme u Míšiných rodičů, což je docela extrém, protože oni bydlejí v panelákovém domě. Je nás tam 5 plus 3 psy, takže je to taková divočina. Ale během pár dnů už tam si budeme stěhovat do toho nového baráčku. Zpěváka Petra Kotvalda čeká operace. Že by další plastika? No, uvidíme sami. Paparazzi je už u konce. Mějte se hezky a za týden se těším zase na viděnou. Jak vypátrali redaktoři týdeníku Sedmička, muzikant má už domluvený termín v nemocnici, ale o jaký zákrok jde, nechce prozradit. Není to nic vážného, je to jenom taková moje klasika, říká. Co tím asi myslí? Že by ho znovu zlobilo koleno, kvůli kterému šel pod kudlu před 2 lety? A nebo ho čeká další zákrok plastického chirurga? Jak totiž tvrdí zlí jazykové, nebylo by to poprvé. Petr Mumulent Kotwald má prý přišité uši, zmenšený nos, zvětšené rty a údajně i zubní implantáty. Jen aby nám z něj zbylo ještě něco původního.